Efectivamente. Ma non c'è, esci te ne usciranno. C'è per minus. Vyšerte mi ho, no? Vyšerte. Ježiš, cíle kde mě dozad. Nic. Ne! No od středy jo, ale já nevím, jestli pondělí a úterý byli. Tak jsem se udělal, když jak sám. A jo, ani. Ty jsi normální? Ne. To se nedá hrát. A kde zase ten... Je tady, ne, kde je? Čo, on je zase dole. Co dělá dole prostě? Jde tam. Pojď mi pomoct, on je nejhorší. Já se prostě uperu. Ježíš, vem mi loot, když jsi důležitý, no. Kámo, drž tu kamarád, je to rozka. Bacha, ty, já házím medky, ty, já nemám arko. Kámo, na. Ne! On je na, je ty z***ná, ty p***a by tě rozhodl. Mončo, vidíš to, co ti řek? To, že jsem řekl tobě, ty z***. Ale... to neřek mě, to řekl její. Takže máš 160 cm a připadá se jako gang. Drž hubu, t***e, já nevím, kde jste to vzali, že 160. Kámo, retardí. Máš 170. 180 asi. Ne, máš 170, to auto má dosáhat 160, ty k***e. Ale říkám ti, že to auto je vytuněný, má větší podvozek a takový věc, chápeš? No, ale to nemě... no, takže jako ty jsi stejně, skoro stejně pořád velký jak to auto. Takže pra... A tak asi logicky, když má 2 metry, ne? No, takže máš 175, no. Jo, takže jsem stejně velký jak to auto, co má 2 metry, ale mám 175, hej. No, 2 metry, samozřejmě. Tak velký auto ani nemůžou být. Můžou, však to je, říkám, že to byl monster truck. Jo, jo. Jediný monster, což tady ty, o hlavní. Počkej, kouknu se doleva, jo. Vypni webku. Ještě slovo a vypnu tebe. A tak to už beru jako výhrušku, to už by Twitch měl řešit trochu. Kámo, do p***y, že ty to k***a co nebyl tebe. A kde? Omega, omega, OG skin do p***y. On je nejlepší, kecám, já jsem lepší, ale počkej. Kde seš, Mončo, teda co seš, ty p***, ona mi ho vyžere. Ona. No, a jo, ono. Ta on. Ono. Ne, že je chudák matka. Doma. Já nemám ARko zas do p***y. To kde je? Já tu hru nechápu, mě se normálně střílají zbraně. Jak to funguje jako do p***y? Jumbo, vole, jak se jmenuje ten skin. Co? Já mám jedno zas. Do... Pomoc, pomoc! Ale k***a, pomoc! Počkej, jste šoupu. Pomoc, ale fakt pomoc, prosím. Já tam p***a jsem umřel, já jsem na kraji. To není Monča! Jdi pryč. On je debil, on je psychopat! Pičo, díky, nevím komu. Aha, to jste vy, do piči, já jsem mrtvý, já jsem myslel, že to jste vy. Do piči, pomoct, prosím. Měhantí celá hra. Kam nikdo tě nehantí, když pí... Hantí? A ta siren je co? Já vím, to má. To má. Frankenstein, tady je pát. Davík. Davík, jo? Jo. Není to náhodou někdo jiný. Zmetek, ano, jo, zmetek, no. To jsem myslel. Kam už tady nebere loot automaticky. Já jsem nejhorší. Ten idiot je cringe jak Horix.
jako, ne jako je Horix, ale leží jako no. Horix. Ten borec. Jo, pomoc. Normálně AR-ko, konečně r***i. Ne f***. Crack. Ty p***, to můžu mrdat. Dead. To se zase hrdina takhle nazývat lidi. Ježíš, ona je tady full trio. Aha, to nejsi ty. A jednou jsem krekla. Kamo, hní mi zdržky, Kamila. Zajem já musím vyžívat, prosím. Slabý z... Zabije mě, ty. Díky bohu. Už je mrtvej, aha. A neřekne, že peduje. Já řeknu, no. Kamila je zmrdná. Co je hra na Genstra? Au, co jsem dostal? Má jedno, typek. Tu jak je rychlá ta zóna? Já nestínu nic, prostě. Kamo, kdo má jedno, kurva? Všichni. Já jsem kecal, vole. Já jsem nikomu nedal ani hit. Co si myslíš? Jo. Skočím dolů, jestli mi tam někdo postaví platformu, tak je debil. Dobrý. Crack. Teď už má jedno. No skin, v***ný. David. David? Ne, já jsem dead. On je nejlepší. Ježíš, out heal.